Kolárově ulici v Čelákovicích byl v sobotu 10. září slavnostně otevřen ekodomeček. Ekodomeček vznikl hlavně za účelem ekologické výchovy dětí, to znamená, aby jsme se dokázali starat lépe o tu naši planetu. Ekodomeček bude fungovat pod vedením Městského domu dětí a mládeže, který sídlí v Havlíčkově ulici. Radost nad novým pracovištěm neskrývala především ředitelka Městského domu dětí a mládeže Naděžda Pokorná. Tak naším hlavním cílem je to, aby se děti naučili, že všechno souvisí se vším. To znamená, všechny kroužky, které tady budou, tak aby byly provázané. Takže tady máme keramiku, kde si děti vyrobí květináče pro kytičky, které si vypěstují. A zároveň tady máme krásnou zahradu, kde pěstitelé budou pěstovat vlastně zeleninu a potravu pro zvířátka z kroužku chovatelů. V ekodomečku bude fungovat také kroužek šití a kroužek vaření. Podoba interiérů a vybavení vznikaly pod taktovkou architekta Františka Koblišky, který je navrhoval přesně podle potřeb ředitelky Naděždy Pokorné a jejího týmu. Tak jsme vlastně připravili tady všechno tak, jak jsme si to představovali. A je to úplně úžasný, krásný, vybavený úplně nádherně. Městu nesmírně děkuju za tu příležitost. Ekodomeček vyrostl v místě, kde dřív stávala ruina starého domu pod správou Českých drah. A bylo takové problematické místo ve městě, takže jsme si říkali, no co s tím, tak to koupíme a místo toho postavíme něco, co by mohlo být užitečný všem. Takže jsme potom zahájili stavbu. Bylo to náročné, zejména v dnešní době, kdy byl problém s materiály, s dodacími lhutami a podobně, ale jak vidíme dneska, všechno se stihlo a za to patří velký dík zhotoviteli. Celá investice stála město 25 milionů korun. Což není málo, ale zase objemem té stavby a vybavením a vším je to celkem na dnešní poměry ještě přijatelná cena. Ve stejný den byl po celkové rekonstrukci také slavnostně otevřen sportovní areál Jana Amose Komenského. 53 let čekala základní škola od svého vzniku na moderní víceúčelový sportovní areál. To znamená, my jsme se rozhodli už v roce 2019, že se škola dočká nového sportoviště. Nicméně díky koronavirové pandemii a nejistotě doby nakonec byla stavba zahájena v listopadu 2021 a po 10 měsících se jí kompletně podařilo dokončit. To znamená, v srpnu došlo k předání staveniště a od září letošního roku je možné toto sportoviště užívat. Rekonstrukce sportovního areálu vyšla na 40 milionů korun a jejím provozovatelem je Čelákovická sportovní, což je příspěvková organizace města. A realizací tohoto sportovního areálu se nám podařilo naplnit jednu z priorit, která vyplývá z plánu rozvoje sportu v Čelákovicích do roku 2030. Areál bude přednostně využíván školami k výuce tělesné výchovy. Počítá se ale i s využitím místními sportovními subjekty a také širokou veřejností.